Vesliho Fofanu, nevím, či zaregistroval. Uh, Eeeeh... Necestuje cestuje Chelsea do USA, protože má zraněné koleno. Mm. To je v píči, kámo. Mm. Máme tu Markusa Rashforda, který je teda Here We Go, podpíšte kontakt do roku 2028. Nenašel jsem, že kolko má zarábať, ale ještě předtím, ako to bylo Here We Go, tak jsem našiel, že má zarábať 345 tisíc. Čo je raketa? To je nesmysl, no. Jakože, uh, uvidíme asi... Bavíme se sa a přišel Rashford. No tomu hráčovi to prostě skurví totálně reputaci. A ty se nemáš jako jak bránit, vůbec ale. A jako za mě by prostě dávalo smysl, že v momentě, kdy prostě se, ne v tomhle případě Mendyho, ale kdy se jednoznačně proká, nebo kdy se prokáže nevina, ale to, že je to prostě absolutní bullshit, že to ten člověk vymyslel, tak by přece ten člověk, který ho, ho rok týral po soudech, na rok mu úplně skurvil život, měl přece potom pikat, ale za to on ne. Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Rozkecána, klasicky vás zdraví úderná dvojka, velká práža, ahoj. Ahoj. No a dneska budeme rozebírat klasicky přestupy, pokračuje léto, začaly už nějaký přípravné zápasy, který zatím nic moc jako nevypovídají, ale už se začalo aspoň trochu hrát, takže se připravuje sezona a velko, pojď nám říct, co budeme probírat na Hero, zároveň zdravíme všechny lidi, kteří teďka koukají live na Discordu, takže samozřejmě, když jste na Hero, tak můžete koukat podcasty live na Discordu. Vilko, co budeme probírat na Hero teda? O co máme Hero témata? Na Hero se pozrieme na Manchester United, jednu část témy, a to je vlastně nový kontrakt pro Rashforda, pozrieme se na nějaké odchody, pozrieme se na Xaviho Simonsa, Bayern, Harryho Keina, máme tu Vesliho Fofanu a ještě nějaké další menší prestupy, plus samozřejmě otázky z Hero komunity. Yes, yes, yes. A samozřejmě nemůžete zapomenout, že Velko píše články na Hero. Yes, Velko píše články, no. Yes. mu klávesní, to sice už měsíc a půl, ale píše intenzivně. Yes, Velko, jak je intenzivní uh, pisálek, takže určitě oceňte jeho články. Napište mu na Instagram, děkuji za články. No a <laughs> <Yes>. <laughs> jaký témata máme na YouTube? Začínáme takovou, bychom jsem velmi pozitivnou zprávu pro fanušíka Manchester United. Yes. už je kapitán. <laughs> Uh, ja. Potom tu máme uh, Barcelonu, Romeu a klasický Saudi podcast, podcast v mm. podcaste Novej busket v Barceloně? Je, <laughs> yes, nový busket v Barcelone. A potom tu máme nějakou situaci s Juventusom plus samozřejmě budeme reagovat aj na zprávy z Discordu Yes, a Fabricio, klasický přestupy. Yes, Fabricio si ještě yes. otvoríme, uvidíme, čo se stane, mm. něco nové, alebo nestane Začínáme tým, že Harry Maguire už nebude po tři a půl roku kapitánem Manchester yes. United. Velká to novinka, velká yes. to správa. Uh, tak kdyby jsme koupili na... útočníka. Ako? To je, jak kdybychom koupili útočníka, vidím stejno. Kámo, to je možná ještě lepší. To je To možná je, to je, <laughs> tím, je možná kapitán, ještě lepšie. konečně. Ok, mám tu pro teba velmi náročnou úlohu. Ano. Zorať těto tři udalosti v Manchester United. Příchod o uh -huh. Maguire. Uh, nie je kapitán. A která bude třetí, já nevím. Příchod Mounta? <laughs> o, tak daj mi příchod Mounta, no, to bude na třetí místě, podle mě. <laughs> no, tak číslo, jako číslo jedna je pro mě stejně příchod Onany. Vážně? Mm, kámo, jakože... A odchod jo. Maguire by byl vyšší? Odchod jo, odchod by byl výš, ale páska jako je na druhém. Mm -hmm. Ale jsem samozřejmě extrémně rád, mm -hmm. že jako už není, není jako naším kapitánem. To jsem extrémně rád, jakože jsem vděčný a děkuji Bohu. Na druhou stranu on stejně jako reálně moc nehrál už letos, takže mě už tolik nevytáčel a Onanu jsem si extrémně přál. Takže to byl fakt můj, jako, jak mám Kejna do útoku, tak ona byl fakt dobrá jako můj úplně dream přestup. Takže za ní jsem extrémně rád. A i když jsem rád i za Mauta, tak bohužel tady jako má jednoznačný třetí místo. Je jednoznačně. Yes, a tady se jako neblíží vůbec nikam. Tak vůbec je. nikam? To tak. Prostě McVar ho přeskočil. Mhm, mm mhm, mm Nového Beckhama nážu. Yes. Jsi viděl první zápas, jak tam dával ty centry s prvámi kopou? Uh, viděl jsem jenom sestřih, takže centry... No, to, to ti ne... úplně stačí, to ti úplně stačí. no, tak ty, tak centry tam ale teda nebyly, ale viděl jsem, jak presoval, jak těsně přestřelil. Tak to, to mm -hmm. jsem. Tak já jsem, jsem viděl tu negativní kompiláciu, no. Aha, aha, aha. Tak to jsem <laughs> ty jsi viděl pozitivní. Jo, já jsem viděl pozitivní, já jsem viděl jakoby ten pressing a, a, jak to přestřel, a potom jsem tam viděl nějaký přenesení hry a nějaký kolmice. No? To na, na, TikToku jsem viděl jako se střih toho mm -hmm. zápasu prvního. Ty jsem viděl jako pozitivní. A ty jsi viděl negativní, jako že co tam bylo. Prestreloval. Uh... viděl centrovať, kazil prirávky, prostě okay. První byl vykreslen jak totální kripo prostě. <laughs> Hodně dobrý. OK. No tak nový to já David jsem vůbec Backham. neviděl. To jsem neviděl. to. Yes, no. Nový David Beckham. Aha. Jde. Tak má sedmičku, ne? No, ty, jsi taky to... na číslo, ty jsi taky tak co hovoríš na to, že má on má sedmičku? Ne, fail totální, sedmičku měl mít garnáč a jsem byla straně. když jsem viděl to číslo. Vážně? Úplně, o, já fakt jsem byla straně. jako reálně. Prostě sedmička patří Garnáčovi, nevím, na co jí má Mount. Jako samozřejmě, já, já, já mám velkou radost, aby to nevyznělo, já mám velkou radost, že Mount je v United. Je to fakt typ hráče, který jsme potřebovali, i když jakoby, OK, ten první zápas mu třeba se nepovedl, ale typologicky je to fakt hráč, který jsme potřebovali do té 4-3-3, kterou jako chceme hrát, tak tam prakticky jako vedle Bruna není nikdo takovej a my tam potřebujeme někoho pracovitýho s dobrou, s dobrou fízou, který dokáže napadat, a jednak jako hrát s míčem, ale hrát i bez míče, což u Eriksena byl obrovský problém. Jo, mm. ten tam, prostě on samozřejmě s míčem na noze je fantastický, ale fyzicky, fyzicky, prostě nestíhá Eriksen, takže, takže samozřejmě jako squad player super, já jsem samozřejmě velmi rád, že, je, že zůstává jako členem kádru, ani by mě nenapadlo, že by Eriksen nebyl členem kádru, ale do základu určitě jsme potřebovali někoho jako je Mount, ale prostě sedmička je pro mě posvátný číslo v United a a jako není první, s kým nesouhlasím, že má sedmičku. Jako pro mě je těž posvětné, však to mali taky hráči jako Michael Owen, Tony Valencia. No jasně, ty to bereš takhle, že jo, ale já soustředím na ty pozitivní věci prostě a pro mě to mělo... Ale no, těch negativních bylo oveľa víc jako pozitivních, to víš. No to je jedno, ale proč se budu soustředit na ty negativní? Jako Di Maria, Kámo, to je jak kdyby jsi se soustředil na, na to, kolik prostě střel nedalo Ronaldo. jaký se soustředil na, na ty, který dal, že jo? Prostě nevím, nechci se soustředit na negativní věci, takže... Depay. Na... No, a tak však jasně, že tam jako bylo spoustu failů. Ale pro mě prostě... Ale to je kvůli tomu, že já tuto číselnou mágiu absolutně nerieším. Prostě, že to je no. prostě... Jako... No jasně. Jo, já, to, já to řeším právě hodně, no, takže... Já, já, jsem uče chtěl, aby měl mount jako jiný číslo, ale a vlastně mi bylo docela jedno jaký, ale jenom ta sedmička mi přišla jako mimo úplně. Já teda prostě robit nového Bekema. No. Já, a hlavně víš proč? Možná, že kdyby v týmu nebyl Garnáčo, tak mi to nepřijde divný. Mm -hmm. Ale jak máme v týmu Garnáče, tak prostě on má být jasná další sedmička. Takže, takže s tím jsem měl docela jakoby, problém, ale mám ho hrát i tak. Já nevím, mám jaké čísla jsou volné, že čo si může teoreticky vzít Garnáčo. To už je jedno, kámo. To je prostě, z, z, z mého mýho uhlu pohledu, už je jako upřímně fakt úplně jedno, jaký bude mít číslo. On Ani jedenáctku? Prostě... Tak jedenáct je dost taká. Kámo, pro mě fakt je sedmička a zbytek je mi jedno, kdo to má úplně. Vážně? Lebo Takhle, kdyby, je kigsová, hele, kdyby, to byl prostě... křídelník a levák, jako Januzaj, tak OK. Víš, že křídelník, levák, jako, prostě Gigs, tak jo. Ale jestli Garnáčů bude mít jedenáctku, pro mě to nemá žádný spojení, když prostě Gigs byl levák, že jo že okay. jedenáctka je prostě čistě Gigse, tam nemám spojení na nikoho jiného vůbec. To je prostě no jasné, mám jenom je na no, takže tam by to musel být levák jako Januzaj a to prostě u Garnáča nevím. Januzaj byl, byl No určitě byl levák. Stop, ok, ho. byl levák, je to pravda, ale ne na levom krídle. Mm, no Januza jako Januzaj hrál na, na levém Hrál i na levém, hrál na obou, ale hrál i vlevo. Moje z něho chcel zrobit desiatku. No, co chtěl, nevím, pamätám, ale tomu... hra... no, nevím, co chtěl, ale hrál na křídle. Mm -hmm. Jo, tak jako na křídle hrál, no, to je pravda. No, a Já hrál si jako pamatuju, že hrál právě právě, no ale to je jedno. Ale hra... jako hrál obě křídla, hrál jak vlevo, tak vpravo. Mm -hmm. No, takže, takže jako ostat... jaký jiný další číslo mi bude, bude, mít, je mi vlastně jako úplně jedno. Tam pro mě je to fakt jenom sedmička, která jako mě zajímá, ostatní čísla mě nějak nezajímají. Tak nebudeme mať nového Ronalda, ale budeme mať nového Bekema. No. To nie je to... zlé. Mm. Beckham je dobrý. Jako jo, že jo. V Americe to dá. No a co, Aho... co ten Maguire každopádně? No, čo napísal Maguire vlastne na sociálne siete? Manažer mi v rozhovore oznámil, že mení kapitána. Uviedol mi svoje dôvody a hoci som osobně velmi zklamaný, budem aj naďalej dávať do seba všetko vždy, keď budem nosit tento dres. Chcel som sa preto veľmi poďakovať fanúšikom Manchester United za jejich skvělou podporu, kým som nosil kapitánsku pásku. Od dňa, keď som pred 3,5 rokom prezal túto úlohu, bolo pre mňa obrovskou cťou viesť Manchester United, a jedním z nejpíšnějších momentov mojej doterajší kariéry. Je to jedna obrovská podstav v klubovom futbale. Urobil som všetko, čo som mohol, aby som pomohol Manchester United k úspechu. A to na ihrisku je mimo něho. Vždy budem vděčný Ole Gunnarovi Solšerovi za to, že mi ako prvému zvedl tuto zodpovědnost. A každému, kdo ju prevezme, želám veľa úspechov a bude mať moju plnú podporu. Oznámil anglický reprezentant na sociálnej sieti. Zároveň sa začalo špekulovať o tom, že tým kapitánom novým by mal být podle všetkého Bruno Fernández, který už vlastně i tento rok nosil tu kapitánskou pásku v podstatě najčastejšie. Ak se pozrieme na ten menoslov hráčov, tak ak se to nestane, jako například v jako například v, v interi Miami, že dostal Messi kapitánskou pásku, tak by to mal asi zobrať někdo, kdo je v klube dlho a má nějaké líd líderské vodcovské schopnosti, alebo něco podobné, nebo nějakou auru minimálně. Hmm. Tak to jako by to pro, mohlo by. tak Pro mě osobně Bruno... jsou tam jenom dvě jména a tam jako podle mě nikdo jiný vůbec není ve hře. A to je druhé? No, Casemiro jednoznačně jako. No a, a tam jako... je právě o to, že ti to dají hráčovi, který tam je iba rok. Hmm, ne, myslím si, že kdyby teďka přišel, tak určitě ne, ale vzhledem k tomu, jakou právě Casemiro má auru, co má za sebou zelený rok, jak moc je pro nás důležitý, myslím si, že Bruno bude jako kapitán a Casemiro bude zástupce první. A... Vlastně jakýkoliv jiný scénář by byl pro mě jako hodně. Já tam vidím ještě dvou hráčů, kteří podle mě mohou být ještě před Kasem, já si myslím, jo, aspoň. Povídej. Varan a Rashford. Hodně by mě to překvapilo, ani jeden podle mě není vůdce. A vůbec, ale jako. Ale jako, takhle. Asi bych to jako pochopil, vzhledem k tomu, že jsou v klubu dlouho a jsou důležití hráči. Presne, tak jsem to myslel, tak jsem to myslel. A ale hodně by mě překvapilo, kdyby. No, prostě by mě to překvapilo, a spíš mi to ani nedávalo smysl. Já nejsem moc fanouškem toho, že dávám pásku hráčům, kteří nejsou lídři. Jako mm. Va Varan není lídr v žádném případě, a ani Rashford za mě jako není lídr prostě. Takže za mě fakt No to... a tam jde tu vlastně, že kdyby byl Rashford kapitán, mm. tak to je také věř, že. To je ten kluk z Manchesteru, ten, čo prostě pomáhá té charitě, věš, čo je náš mm. asi nejlepší hráč, alebo jeden z nejdůležitějších hráčů, no. vychovaný v Manchester United, vieš, tak mu ta páska pro mě by celkom bodla. Já si myslím. Jo, jako chápu. Jako ale... já nechcem ho. Já ak nechcem, kapitán, ale myslím, já že ne, on no. připáda do úvahy. No. Je, jo, je, to možný. Já si myslím, že asi ty dva hráči, který si řekl, jak jsou jako rozumný, že budou v nějaký té volbě. Já osobně bych šel jednoznačně Bruno Casemiro. Pro mě to jsou jako jediný dva lídrové, třetí lídr, který v týmu je Lisandro, ale toho bych do toho vůbec nedával. Ale jakože že hmm. to je za mě jako třetí lídr do budoucna, třeba, když tam bude jako deal, ale zatím nemá tu auru Casemira, jo? Ale tím, že. V zápase je... to byl Varan. Bol kapitán. Mm, a hrál ani tam Kasimiro, zase nebyl tam Marcus Rashford a tak dále. No, ani Casemiro, no. Mm. Takže uvidíme, uvidíme. Ale jako jsem přesvědčený, že kapitán bude Bruno. Tam jako já, co, všetko, cokoliv všetko jiného by mě je Yes. Souhlasím. A musí to být jednoznačně Bruno. A prostě, Určitě. No a že Bruna milujeme. <laughs> no a zároveň je, je to lídr, je v klubu dlouho, je to i klíčový reálně hráč dává no, to smysl tak... po všech stránkách, je už její zkušený. Podle mě jako. Mluví to a už jich pozná dokonale. Ne, asi jen si s ním vlastně mluví fůr, takže jako. <laughs> takže pohoda. Takže Bruno by mi dával smysl jako kapitán. No. A, a píšu vlastně chlapci na Discordě, že ještě Tony Marcel by mohl být kapitán vzhledem na uh, dlouhověkost klube. Tak on je v klube od, od příchodu Luisa Fanchála, ak se ty 2.15. No, 2.15, nebo 2.16, něco také. Super. Ty koko. On ti, ne, hej? Kamo. Ale Jukšo? Ne, vůbec. Ani Lukáš, jo? Absolutně ne. Co, on mm -hmm. má společného s lídrama? Já ja jen čítám jména z Discordu. Ne, já vím, no, já se vždycky <laughs> Ne, prostě vůbec, jako šo, ne, jestli bude nějaký v nějakým tom širším, klidně, ok, je tam dlouho, je to Anglán, ok, ale prostě já chci, aby kapitán byl opravdu jako lídr toho týmu. A mm. ne jako Lukáš, který prostě je psychicky úplně nestabilní a má vždycky jako půl roku dobré a půl roku je úplně příšernej, že jo. Mm. Uh, já jsem bol včera vonku s jednou čajkou a ona hrá fotbal v zahraničí Okay. a ona byla úplně ale úplně nasraná uh -huh. že prostě Messi mu dali kapitánskou pásku v Miami že ona to nezná, že jej prostě hráč neplikl do týmu dostane kapitánsku kapitánskou pásku že je ako... Ako jen Casemiro už je v týme rok ale uh -huh. že ani to se jej extrémně jakože nepáči. že prostě že uh -huh. ona si je ten štýl, že prostě musíš být s tým klubem a prostě poznat poznat to tam mm, chápu, ale jakože je podle po roku ti to seba... přijde OK mně to přijde u Messiho OK, i, i když tam hned přestoupil, protože je potřeba vnímat jako ty situace, kde se nachází ten hráč, kde se nachází ten klub a když se podíváš na Inter Miami, tak jako při vší úctě uh, Amerika jako není uh, fotbalová lomeno sokrová země, jo, prostě to tak není a Messi je větší jak celý Inter Miami, to prostě vždycky si říká, že hráč není víc než klub. Messi je víc než klub a konkrétně než klub Inter Miami je jednoznačně víc Messi. Jakoby podle mě úplně bez pochyb, takže v tomhle případě mně přijde to, to okay. rozumný a úplně v pořádku, že okay. Messi dostane tu kapitánskou pásku jako nejlepší hráč historie, který přestoupil do týmu, který na fotbalové mapě moc neznamená a je vlastně jak dlouho funguje. Pár rokov, no. Takže to, to mi přijde úplně adekvátní. A co se týče toho Kasemira, tak zase za mě specifický příklad, tak je, případ. Taky asi nejsem fanouškem toho, že by se měnil kapitán jako po, po roku, co tam je. Ale tím, jaký jako měl impact, zároveň jak moc zkušený je to hráč. A toho zároveň, jaký je to lídr. Tak tak v tomhle případě mi to přijde. Jako takhle, kdyby přišel a dávala se mu páska, tak to mi přijde úplně mimo. Mm -hmm. Víš, že to by byla za mě blbost, ale vzhledem k tomu, co všechno ho předcházelo, a on to podle mě ještě překonal všechny ty očekávání, tak v ten moment je s let's go a zároveň ukázal, že je jednoznačně jako lídr. Mm -hmm. Takže to je za mě jako v pohodě. No. V souvislosti s Manchester United tu mám ještě dvě zprávy, které bychom mohli rozobrat ještě v této YouTubeové části. Prvá je tá, že vlastne súvisí s Brunom. To bylo tak v jednom celku podané, že jednak se očakáva, že on bude kapitán a druhá správa hovorí tiež o Brunovi, že odmietol viac ako dvě ponuky od Saudské Arábie, aby tam išiel, že vlastně ostáva v Manchester United. Máš tomu niečo, čo se chceš tomu povedať? Jsem vděčný jenom a děkuji, no, Brunovi, jako, že ví, že mohl to přijmout, on by tam dostal nesmysl, by byla Ještě šílená má, raketa on on pro něj. šílenou raketu tam. A, a, jsem vděčný, že, že neodešel samozřejmě, jakoby, upřímně u, u, u hráčů ostatních klubů mi nevadí, pokud odejdou, ale samozřejmě <laughs> z United nechci, aby odcházeli ty klíčoví hráči, takže, takže, jsem, jsem velmi rád a samozřejmě Bruno byla obrovská ztráta, takže já jsem jenom vděčný, že zůstal a že odmítl Soudskou aráby. A, rea, a, a, a reálně si vážně, jako, Prostě to je hráč, který tam prostě yep. u nás bude. Dokým mm. bude dobrý, nevěřím tomu, že odejde Bruno. Taky je, tak je, si myslím, no, že... Taky je, no. Je taká naša nová legendička zatím. Mm. Ale... Ikona. To, snáď bude ještě lepší. Hm. Či? A co? Že Bruno je taká naša nová budoucí legendička. Možná legenda. Ikona. Hmm. Myslím si, že... Tako má bych dobrý, podle mě. Určitě ještě není, ale může být no. v momentě, až odejde, pokud právě by byl kapitán, vyhrál by nějaký trofej, nábych má určitě dobrý. Mm. Ale potřebuje vyhrávat prostě, to je jako, tím, že bude třetí, tak nebude legenda, jako no. No, no to je jasné, to je jasné. No a posledná zpráva, minule jsme to vlastně rozoberali, asi v minulém podcastu, v prvním podcastě, mm. uh, tu šancu Masona Greenwooda vrátit se zpěť. Mhm. Mm co vím, tak na turné do Ameriky teda asi neocestuje. Ale čo je důležitější, tak on s tou čajkou, kterou napadl, oznámili mm -hmm. pár dní dozadu, že se jí narodilo spolu dítě. No, to vím, tak ona <laughs> jako byla těhotná, takže jako. Tak ale to nebylo posvěděné, že, jsi... že je těhotná. To byl bulvár, mm. že je těhotná s ním. Aha, já jsem to byla, jako Já to jsem nikdy nezaregistroval. Ano, oni išli také, že. Po, že podle bulvárních týmto to čekají děti, ale ono to nikde nebylo předtím zverejněné. Aspoň já nevím, okay. že by to fakt bylo jeho. Tak, tak to já ani jako nevěděl, že to je z nějakého bulvárního... Já jsem já to bral prostě... jako bulvár, že čekají zbývají A Já, že to, já to bral jako hotovou věc, no? takže mě to jako mm -hmm. vlastně teďka přijde jenom, že prostě byla těhotná, tak si ji narodilo dítě, no? jako, že to dává smysl. <laughs> yes, dává to <laughs> smysl. Ale já jsem to bral právě jakože bulvárnou zprávu, že nikdy jsem neviděl nějaké aha, aha. A keď to mali v podcast, tak jsem vlastně to hovoril, že to je bulvárna zpráva. Ok, tak to si mm. nepamatuju, no. Každopádně som... to, to je možno pomůže v nějakém očistení. No jednoznačně, tomu, to jednoznačně. Mm. A, a já, doufám, já doufám, že Greenwood pojede jako na to turné, no. Tomu neverím. No. Viděl jsem fotky, jako se individuálně připravuje s nějakým, Byl to Elanga? Hmm, to Myslím, bylo že to byl Elanga nejak... v Dubaji. OK, tak to já nevím, já jsem viděl fotky s koučem nějakým individuálním. Jo, s koučem, ale potom byla fotka s nějakým Elangom. Popravdě nevěřím hmm. tomu, že půjde na turné, ale hovorí se že by neměl jít na ho... turné, tak aspoň prostě, aby byl na začátek sezóny ready, jak bych byl jako spokojený. Hmm. I... Hovorí se, že bychom ho mohli vytradovat do Atalanty, poslat ho na hostování a zobrať Hojlunda místo něho, s tím, že tam by nebyla opcia, tato varianta pozdává se ti? Ne. Vůbec? Vůbec, absolutně ne. Ale absolutně nevním, nevnímáš to tak, že prostě by aspoň za ten rok mohl nabrat zkušenosti a my bysme neriskovali, že či na to má, alebo nemá? Jako, tady z toho hůlu pohledu jo, na druhou stranu... Uh, Atalanta jako mu nemusí sadnout, blá, blá, blá. Přesně, blá, blá. přesně. A zároveň my ho prostě potřebujeme, jakože... Zvláště, Ale když nějaký útočník místo něho? Prosím? Když přijde nějaký útočník? Ne, ale já to beru tak zvlášť, vem si, že přijde Hojlund, jo. Je to prostě furt mladý kluk a nevíme, jestli se chytí. A no jasný. co budeme dělat, když se nechytí? Tak právě víš, že tam bude aspoň dvojice Greenwood Hojlund, s tím, že samozřejmě Greenwood může hrát i vpravo, ale může hrát i v útoku, víš, jakože. Protože kdo bude jako dvojka za tím Hojlundem, nebo za kýmkoliv, kdo přijde, jak bude jako Martial dvojka? No, Martial, podle mě. Ten Borec je úplně schopný, že jo. No, kam, on tak on je to sice je, ale prostě. Tři čtvrtě roku zraněný a když máme tak, tak, tak říká, tam chodí. Tak, víš, prostě k to má být druhý, on. No, pra, právě to beru tak, že... Možno, že ten... možno Rashford bude druhý útočník. No, je to samozřejmě možný. No, Hojlundovi jako, to to že... nepůjde, Rashford na mm. Garnáč na davo. do Mm, No, já osobně bych byl samozřejmě proto, aby, aby zůstal Greenwood, já ho vůbec nechci pouštět jako pryč. Já, já si myslím, vůbec vlastně ho nechci pouštět i pryč. I, víš, i když vidím prostě, že jako jaká je konkurence na pravý straně. Je tam, je tam Antony, uvidíme, co, co samozřejmě mladý Amat. Uvidíme, jak se chytne, jako by měl, měl dobrý rok Sunderlandu, ale pořád druhá liga. Uvidíme, jak se chytne v přípravě, jestli jako dostane šanci nebo jestli půjde znova hostovat. Ale představ si, kdyby šel třeba ten Amat znova hostovat. Víš, že by si ten, ten hák řekl, že na to ještě nemá. Tak jako hmm. my bychom toho Greenwooda extrémně potřebovali, že jednak backup za Antonyho, což znamená, že by hrál v základu za tři měsíce a zároveň backup jako za Hojlunda. No, no jo. Takže já, já, toho, já ho fakt nechci pouště pryč a doufám, že brzo jako bude hrát, když je ta kauza jako vyřešena a no, a doufám, že, že prostě. Ne... Nebo takhle to jinak řeknu. Pokud by to byla jediná cesta, jak můžeme dostat Hojlunda, tak OK, tak bych asi byl pro to roční hostování bez obce. Ale pokud to mm -hmm. můžeme dostat i jinak, tak bych byl jako hodně rád, pokud prostě by se nám to podařilo jinak. A, nemusí nemusíte být nutně ten Hojlund, jako já, já fakt nelpím na tom, kdo to bude. Já jsem říkal, že chci Kejna. Když to nebude Kane, tak je mi prakticky jedno, kdo, kdo to bude. Mm, mm. Tak Kane řekl, nevyzerá, že by se chystal právě do Manchesteru, ale že by jsme byli v tom závodě, to vůbec. Mm, spíš si myslím, že to je úplně nereální. No. Že to, to jedině to je nevím, tak, no. že, že, prostě by, by řekl, že chce 120, Bayern by byl ochotný by to kilo. Mm. No právě, a Bayern by odstoupil z závodu, že 120 je moc, a on by prostě si týden nebo prostě pár dní před koncem přestupáku, jako jestli se uděje přestup do United, tak to bude maximálně den, dva, nebo v posledních dnech přestupáku, pokud jo. Byl úplně ten poslední den. Souhlasím. To je jako jediná situace, šance, kdy se může udít přestup do United. No. Mm -hmm. a hlavně teda doufám, že Bayern ne, nebude robit nějaký závod. Doufám, doufám. Za, Začal do slabé stoupi. ponuky, jako padlo tam, padlo tam 80 milionů, druhá ponuka. Jo. se o tretěj, ale ani ta třetí podle mě ani hitně 100. 100. No, tý 100 v čistom, jakože 100 na stůl. No, no jasně, to je, za mě jako úplný výsměch dávat za na tej 70 super blázni, že jo. Mm. Tak někde začít musí samozřejmě, hej, však jako no, logické. Chápu, no. A to není o to, že kde začnu, ale kde skončí. A už jsem to no. vrátil v minulém podcastu, že nevím, že půjdu do 120. To, to, to se mi nechce věřit. Mm. Uvidíme, uvidíme, no já jsem na to sám zvědavý a a možná to je i hra levýho, ví, ví, že ho třeba nechce pustit, samozřejmě pro ní Bonny, lep. on by ho podle mě radši pustil za kilo do Bayernu, než za 120 do United, o tom jsem přesvědčený. Mm -hmm. Tak na jeho adresu se už vyjadřili vlastně představitelia a uh, Bayernu a povedali, že Kane chce hrát v uh, evropský fotbal, že u nás by ho hrál a tak dále mm. a tak dále. Čiže tam je evidentní záujem uh, Bayernu, o Kanea. S tím, že ještěvá. Thomas Tuchel se nevyjádřil, povedal, že on nebude o cudzích hráčůch rozprávat, dněje Joan Laporta, pozdravujeme do Barcelony. Jo, jakože mě tohle jako vůbec nedává smysl. A, a Bayern jako to taky začíná dělat u dost hráčů, že prostě někoho chtějí a začínají o něm jakoby mluvit. Mně se tohle třeba vůbec nelíbí. Mm -hmm. Já jsem v tomhle fakt totálně staromodní Jose Mourinho styl. Prostě dokud ten hráč není můj, tak prostě mě zajímá. Doslova Uli Hénes povedal, Uh, Harry, Harry Kane chce hrát v současnosti v evropských soutěžích, to trenujeme tam další rok. Nebude, my tam budeme. Uh, má další šancu připojit se do top evropského klubu. To povedal Uli Hennes. A následně tam bylo ještě jeden citát, sa ním se ho rýchlo, rýchlo nájsť, který hovoril o, o tom, že aký fajn, ako, aký fajn jsou vlastně Kaneov otec a Kaneov brat a nevím, co všetko. všechno. Leze do prdele, no. No, no, těž si myslím. Nie, ani já to neznášám. Prostě, on tam nepovedal, že my ho chceme alebo něco, ale prostě mm. je to zjavné, že idu po něm a jo. nevím. je to těžně je to tiež sympatické. Jakože vůbec. Mm. vůbec. Vůbec, vůbec, vůbec. Mm. No, můžeme jít na další tému a to je Oriol Romeu oficiálně mm. přichází teda do Barcelony. Je tam nějaká dohoda s s tým, že vlastně Pablo Torres půjde na hostování do roku 2024, má výčetko dohodnuté, podpísané, vlastně Romeu se stává novou šestkou a já doplním, že asi před týždňou a půl opět Laporta rozprával o každom jednom futbalistovi a spomenul, no. že chcou dvoch záložníků. Jo, vím, no. Takže, ak je Romeu jeden, tak ta ještě ja že... jeden má prýst? No, asi je, jako ještě šestka, jako, že jo, že mě by to Až fakt dávalo. šestka nakonec přijde? Já, já, tak jako jaký jiný záložník by chodil, to je přece nesmysl, ne? No jasné, ale stále jsem z toho jakože v šoku, že rieče tu podpisy, že můžu registrovat a tak dále a ještě z tu jednu šestku, jakože koho? Hmm, já si myslím, že, že, Romeo je prostě jako backup, že jo. Takže on, já, jako takhle, já jak si to představu, tak je to, že oni potřebují momentálně prodávat, to znamená, že doufají, že odejde minimálně kesí s tím... Budeme, znamená, budeme to řešit dneska, kesího právě. Jo, takže, takže minimálně ke C určitě, plus ještě někdo z křídelních prostorů, si myslím. Feran, uh, Pravděpodobně Ferran. A když prostě tyhle dva hráči odejdou, tak oni si můžou dovolit Česku potom. Nebo to není nic jako potvrzeného, to je jenom čistě můj úsudek, co, co si myslím, že by se mohlo stát. No. Mm -hmm. Ono, hovorili ještě o tom, že má přijít stoper. Mm, on, on tam byl troch hráčů mm. ještě, že Potřebujeme mm -hmm. dvoch... Musel, by probávat, a myslím, ale no. že, alebo právého obráncu teda povedal možno. Jo, jo právého, obráncu. obráncu. Mm -hmm. Mm -hmm. hráči, jako pre mě, že já ja jsem vedavý, že ako to zrobí, keď ne, nemohli už teraz registrovat, nemohli, chápeš? Mm -hmm. A kvím, mm -hmm. že některý hráči odídu, ale koľko dostanou, že za kesi ho dostanou možno 40, OK. Někoho mm -hmm. budu moct registrovat. Ale Ferran, no kde půjde Ferran? Špekulovalo se o Aston Ville, tam jde teraz mm -hmm. Diaby, zrejme. Hmm, to může být, víš, něco, to bude něco v Premier League. Hmm. Tam jako to víš, je, no no se to stane jako někdy fakt úplně random, že to může být klidně West Ham, potenciálně to může být i Newcastle, že jo, který jako v křídelních prostorech na no, tom není tak dobře. Kamil z nami chce uzatvorit stávku, že ano. podle něho přijde Bernardo. O co? No to nevím o co? to nám může hmm. zatím napísat, ale... Já, já bych do té sásky klidně šel. Myslíš, že yeah. nepřijde? Mm -mm, pokud se bavíme o tomhle letě, tak si myslím, že ne. Mm -hmm. Máš si vybrat. <laughs> Daj si cenu, povedal. Mě mm -hmm. by osobně, ale klidně si, premýšlej, mě by ale zajímalo, že když přijde Bernardo, mm -hmm. tak teda bude asi krídelník. Mm -hmm. Asi krídelník. A co bude My s tím chudáko Rafíňom? <laughs> To taky nevím. Ne, jako, já, ja si, ja si myslím, že to je fakt, uh, myslím si, že to je, že to je nereální, no. Máš si vybrať tento rok, bavíme se iba o tomto roku, já ja nevím, co byste mohli urobiť, no. Hm, mm. mm, nevím, dáme o 500 euro. 500 euro? Já mm, aspoň si vydělám. <laughs> to je dobré, Bere, no. Bereš Kamil? No a pojďme, pojďme asi na, na další, na další, yes. ne? nebo, jo, hele, hele, jedna, jedna věc, který já jsem se chtěl ještě dostat, tak to bylo u toho Greenwooda, já bych se vrátil k tomu Mendymu, já nevím, jestli to máme jako téma, nebo nemáme, to je trošku, jako jsem si, tak moje téma. Chtěl jsem si to nechat na Hero, ale kluvně to chtěl můžeme se, tak, to, tak to, pojďme nechat na Hero, tak to necháme tam, a on to možná bude i trochu kontroverzní, ať to tady úplně nehrotíme. Mhm, mm mm -hmm. jo, no. Family friendly. Uh -huh. Každopádně, ještě uh, potom ten pravý back má prís, no, takže já jsem z toho, já stále tomu nerozumím, že oni prostě, vždycky Laporta rozprává o tom, kdo, že ten tu chce ostať, toho nechceme predať, potom poví, že chce troch hráčů a já ja nechápu, jak to má financovať. On, on, on v tom rozhovorech povedal, že Franky ostává, Dembele ostává, uh, Fatišem ostává si stále povím, že a ako on si koupit ještě dvou záložníků a jedného jednoho právého obránce, jsem z toho hotový. Je mm. mm. to, že to vím iba jakože, rozpráva, že by byli fanoušci šťastní? Já, já si myslím, že jo, tak on asi, on, myslím, jsme se pak taky zhodli, že mluvil, přitom věděl, že nemůže přijít. No. Víš, a že, že možná tohle říká, aby fanoušci jako se těšili, a nakonec řekne, no, vzhledem k tomu, že jako hráč. Teba Jo, a, a teba to debal, tak nakonec přišel jenom Romeo. Mm. Je to, je to víc než možné, no. Mm. Jsem zvědavý, jako to zopadne v Barcelonie, každopádně s Romeu, no, zprávali jsme, že jak nemají peniaze, tak musí to nějak zalepiť lepší Romeu, jako nikto. Zároveň no, od to, Romeu to, a to, nikto neočekává žádné velké věci. Je to tak, proto prostě je squad player, no, takže... V tom, já v tom nevidím jako nic špatného v tom Romeovi, ale zároveň neočekávám, že by to mělo být hráč do základní sestavy. No. V tom už, bych o bych potom viděl něco špatného. No. A zároveň by <laughs> podle mě byl i totální fil hrát tu šestku třeba s Gundem. Že jo? Nebo s Frankiem. Tam mě to nebylo úplně nejrozumější řešení. No. Mm -hmm. Nebo za tebe jo? Ako hrát, Gu hrát, Gunda na šestke? No Gunda nebo jo, to je jedno koho z nich. Kde tam je Romeo? Mhm. Mm Určitě by mu tam dal šancu na té šestke? Komu? No Romeovi. Mm -hmm. Keby to nešlo, tak druhá varianta u něj je Gundo. Mm -hmm. U těba ně? Uh, já bych primárně ho vykoupil někoho, že jo. No ale mají Romeova. No jasně, ale já to beru ale tak, že... Ale že ještě někoho, hej? No jasně, no jasně. No já to beru takže jako ještě přijde nějaká ta šestka. Mm -hmm. Já si furt myslím, že to je jako priorita, že že ten právě bek možná nepřijde, ale ta šestka, že bude, že bude priorita, no. A třeba to? ne, třeba se pletu, že jo, to se může stát. Píšu chlapci, že Eric Garcia by mohl jít na šestku? Ne, já jsem ho v hrát jako neviděl, no. Ani já. A mně stále, jak je vidím Erika Garciu, mně přijde, že ten chlap, že to je, já zbožňujem prirovnání uh, anglický Lindelof, že to je taky ten španělský Lindelof prostě. Jo, tak, tak je prostě horší Lindelof ze Španělska. No, jakože, dobré, on jako s loptou to, to ví a tak, víš, ale že pri ti Sergi Roberto, že má být Česka. Ako, Busquets byl má fantastickou techniku, dlhé lopty a všetko, ale on nevyhrával ty súboje, chápeš? Mhm. Mm ne, Garcia, že by to, jako byl hráč, který príde na šestku a zdemoluje tam, vyhrá tam hlavičky, alebo něco? Mm. Jako, asi by měl větší šanci, než proti jako urostlejším útočníkům, ale... Uh, za mě jako i technicky to je úplně jiný svět, tak, viděli, tak Busquets se jsme viděli hrát. A Eric Garcia nemá s Busquetsem společného nic, kromě jako vlajky před jménem. A toho, že hrál za Barcelonu. To je pravda. Nem, jako nemají ani na míči. Jako věřím, no. že defenzivně by na to nebyl hůř, jak Busquets. To Tomu věřím, ah. že... Bus v, vě, věřím tomu, tomu, že ty minimálně v osobních soubojích, otázka je poziční hra, ale minimálně se týče osobních soubojů, jak by nebyl horší než Busquets, to, to, to určitě ne. Já ti dám ale, že můj pocit z něho je vždycky, že to je prostě španělský Lindelov, chápeš? Ale to jo, ale Busquets kámo taky není žádný řízek, který by to tam sekal, že jo, víš, jakože Busquets byl famozní na míči a výborný v poziční hře. A, a prostě, mm -hmm. když se podíváš, co dělal Busquets na míči versus... Uh, prostě Garcia je dobrý stoper na míči. Busquets byl nejlepší na světě, pravděpodobně v historii na, na, míči na šestce, jako na tom prostě v tom, co dělal. Mm. To je jako G Garcia je opravdu, víš, že jestli Busquets byl 10 z 10 v tom uh, v rozehrávce v, ve vyvážení, tak Garcia je třeba na, na třech, na čtyřech max. Víš, že jako na stopera super, ale na tenhle post uh, vůbec, že jo. Mm. A navíc tam ani jako pořádně nehrál. Že jo? Píšu chlapci, že by to ještě mohl být Sergi Roberto, Univerzál, oblíbený náš. To bych si přál vidět. <laughs> Určitě by byli fanoušky a Barcelona rádi, kdyby tam viděli Sergi Roberta, yes. verím tomu. Sergi je legenda kapitán. Legenda, kapitán, univerzál a člověk, který dokončil slávnu. Jak se to volá? La Remontada? Dobře si pamatám? Ty piče, tak to zase tak nevím úplně. No víš, ten obrat s tím... Já, byle, já že... vím, co myslíš. Já asi La, la Remontada, or... tak asi. Kámo, nikdy Ak jsem to mi vidí, neslyšel, tak já ja jsem ale... velký fanoušek Barcelony, kámo. Yes. Jsi si jaký Španěl trochu. Yes. Mm. Ha, že iba remontá dá si bez lá, no. Tak mm. já ja hovorím po španělsky, tak vždycky dáš před slovo buď alebo L, alebo něco také. <laughs> ne, asi. <laughs> Klasicky, jo. Ja. Takže Barcelona teda oficiálně uh, podpíše Oriola, Oriola Romeuho, legendu, legendu Chelsea. No a Jdeme na za mě osobně nejvtipnějšího hráča, který existuje v futbalovom světě aktuálně. Kámo, A ne, je to Harry Maguire, ale je to Romelu Lukaku. Kámo, ten člověk je úplný blázan. Kámo, to je taky retarder. je to nejhloupější hráč možná, který kdy hrál fotbal a mě úplně uprdele, kolik umí jazyků. To, že nemůj inteligentně přemýšlet, nemá nic společného s tím, kolik umí jazyků. On se umí výborně něco nabiflovat, ale jakoby jako jeho Tám, on level so inteligence, to je, to je úplně neuvěřitelně tragický. On se zo so statusu bombardéra útočníka, hoci jsme věděli, aké má chyby, stal mm -hmm. úplný clown. Jo, ne, úplný, fakt, jako, úplný clown. A hlavně to ho všude stále. nenávidí, kámo. Všude. No právě. Tak jako, nenávidí v Chelsea, fánu... úplně. Představ si, že jsi fanoušek Interu hmm. a prostě koupíš ho z United, dva hmm. roky musí je povedať klobuk dole. Hmm. Famózný hráč. Hmm. Prostě dával tam ranec gólov, vyhrál ten titul po x rokoch, kontest z hmm. něho zrobil fakt hovedo brutálny útočník, povedal si si. Uh -huh. Aj keď sme vedeli, že prostě má tam ty technické nedostatky, ale Conte ich vedel zamaskovať, zakryť, dával góly. Yep. Presu do Chelsea 20 milionů, miliónov. Fanúšik Interu si povie: Dostali jsme dobré prachy. Asi všetci chápali, že prostě odišiel vtedy. Fanouška Chelsea boli nadšení, veď mali sme tu aj Luba napríklad. Ten bol rád, těž si si hovoril, že no, že ta technika už nebude taká zlá, pamätáme si to. realita bola iná. Ale i oni se těšili, že ještě přišel, lebo ještě vtedy mal stále statu, že to je ten Lukaku bombardér. Ale od vtedy? Však to je prostě každého půl roka Lukaku něco. Po půl roku v Chelsea, Lukaku, rozhovor pro Sky Italia. Kámo, ale tak ten aj. rozhovor, jako to bylo crazy, že jo? Představ si, že no to je neuvěřitelný. A, ta, a tady to začalo, kámo? Tým Vesne. rozhovorom to začalo. A od vtedy se s ním vleču takéto blbosti a stává se z něho jedno obrovské memečko. Ale obrovské memečko. Totál a, a za, za mě už má prostě status retarda, který jako, že i když bude hrát teďka dobře, ať přestupí kamkoliv, bude hrát dobře, pro, pro mě bude furt prostě jenom ret... jako, že bude do... může být dobrý fotbalista, ale už bude, ho budu mít v té úrovni, že Ravel Morrison. <laughs> Víš, že jako inteligenční uh, kategorie Ravel Morrison. Mm -hmm. Já bych měl takového šaška prostě skoro. No za mě ne, za mě je prostě hloupej. Myslíš? Je, kámo, tak nemůžeš být jiný než hloupej, pokud uh, tě Inter. ty Reálně už ten minulý rok ho Inter vysvobodil, že ho vůbec chtěl, protože ho nikdo nechtěl. A dali za ní docela dost peněz i za to hostování. Mm -hmm. Respektive, co budeme se bavit i o platu a tak. Tak prostě za ní dali fakt dost peněz na poměry Interu. A teď ho dokonce chtěli koupit za 40 milionů euro, což jako není málo po sezóně, která se mu vůbec nepovedla. Vím, že závěr měl dobrý číselně a tak, že se mu to jako povedlo, ale jo, totálně dojebal to. To, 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 to finále, hmm. totálně jako dojebal, že jo. A prostě po tom, co Inter už je prakticky celý leto se, se, leto, no, ne celý leto, ale prostě doteďka se baví. Inter už byl prakticky dohodlej, o Fabrici to tam i psal, že už byli dohodlí, že už to byla jenom uh, formalita, než by Chelsea akceptovala tu částku, protože Inter nabízel 35 fix plus 5 v bonusech, což pro Chelsea bylo akceptovatelný a byli ochotní jako to přijmout, těch celkem 40. No a prostě Lukaku za, za, během toho jednal prostě s Juventusem, On už před finále Ligi majestrou, kámo, jednal s Juventusom. A to je pro mě jako crazy a já se vůbec nedivím tomu, jakože tomu postavení Interu, že, ho, že to prostě se na něj vykašlo a řekl, že hele, serem na něj, vůbec ho nechcem. Protože víš, on se celou dobu stavil, že, že Inter miluje Inter. Jo, Inter, Inter, držel inter, chcem i, jo. jo, víš, kdyby držel hubu, neřeknu nic. Pohoda. Pohoda. Ale prostě stavit se tak, že milu Inter, Inter je jediný klub, kde chci hrát, bla, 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 když tam hraje, tak jim úplně to finále. Prostě jako úplně. A místo toho, aby měl aspoň nějakou sebereflexi, tak prostě začal jednat jakoby s Juventusem, s uhlavním jako rivalem. To prostě, a, a tím si to úplně postaral za, za mě, jako je hele, buď lidi okolo něj mají na něj až moc špatný vliv a víme, že ty agenti dokážou, uh, dokážou prostě toho hráče dotlačit něčemu, co nechce, ale ale tady je za mě prostě Lukaku jenom extrémně hloupý člověk, který mu schází jako jakákoliv inteligence a jak moc mu Bůh dal v, v tom, jakou mu naděl postavu, tak o tolik menší mu dal prostě mozek, že jo. Mm -hmm. To je to, jako za, za, mě, za mě to jako velký skandál to jeho chování a to není jenom jedna věc, to je několikátá věc za poslední rok a půl nebo dva roky několikátá tá věc, on je prostě úplný blázen, úplný blázen. A do toho, když si právě že začalo to s těmi rozhovormi, do toho, když jsem mm. si připočítáme ty majestrovství světa například, tam se stal mm. úplným memečkom, pamatáte no, si jasný, ten zápas, no, který mohl posunout Belgicko do semifinále, a on tam spálil snad 4 šance, stal se obrovný obrovským memečkom právě kvůli tomu, že už se z něho robila stranda, že jako hral v Chelsea. Hej, alebo tak, prostě už tedy tam byl taky, že je to memečko, jak tam boská je loga každého týmu. <laughs> například, mm -hmm. potom přišel mi z toho zase z něho robila sranda, potom OK, taká fáze, že nikomu až tak nevadil v tom Interi a potom mm -hmm. přišlo to finále a to už se prostě těba lepí a lepí a lepí no, a teda zase. Vždycky, a... celý rok rozpráva, že Inter, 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 chce mít do Interu a on ještě před finále vyjednává s Juventusom. A ještě dvě důležité věci, tak první tady píše Smolda do četu, že když Inter konečně sehnal prachy, aby ho koupili, tak on jim přestal zvedat telefony. Ty mi chodem psal taky Fabricio, já jsem na to jen zapomněl. Že on A prostě přestal zvedat. No, že on Fabricio to psal, v, když si najdeš tu zprávu, já nevím, jestli byla jenom na stolíčku, nebo myslím, že i v normálně v příspěvku, tak klidně otevři. Nejsem si jistý, ale myslím, že je to i v příspěvku. Tak tam psal, že on přestal zvedat telefony prostě. Což je za mě jako úplný skandál. A druhá důležitá věc, kterou. A jako tím, že tady... od koho, jakože za Onanu dostali peníze? Hmm, Či jako všeobecně myslím... prostě, že někde na lisy. lísi. Já jakože není nikde napsaný, kde sehnale, ale jako United se prakticky bylo jasný, že se domluví na přestupu Onany, takže tak nějak přirozeně, nikde to napsaný nebylo, ale tak přirozeně jako z Onany, no. Mm -hmm. No a potom ještě, co tady píše Gio, náš odborník na serie a tak tady psal, a to je vlastně pravda, jsem to taky zapomněl, že tři měsíce zpátky na něj fanoušci Juventusu uh, rasisticky hulákali jako jo. na opici a urážili jo. ho rasisticky. Kámo, kámo, a ty tam deš, když tě chce Inter, kde tě milujou? Ako ještě nevím, či tam jde, ale... Ale to je jedno, už je už jenom to, že si prostě přemýšlel nad tím, že bys tam vůbec šel, tak tvoje inteligenční úroveň musí být extrémně, extrémně nízko. Mm -hmm. To je jako, za mě je to crazy. Mm. Inter tam dával, jako píše Smolda, 35 plus 5. Tu už čel si vraj chtěla, teda uh, už čas to už čel si celá akceptovat, to už byl celkom dobrý peněz, ale Lukaku se rozhodl, že už to nepríjme, no. Mm -hmm. přestal komunikovat. Blázon blázní, no. A na prodal prdel bude, kámo. Keď dnes hodně s Juventusom alebo Juventus z no, toho vycuva, ale on má peníze. Ješ, ešte, Ještě jako důležitý point, tak přestup Lukaka do Juventusu je podmíněný odchodem vlahoviče. To je taky zmiňoval, že pokud Vlahovič neodejde jo. a vypadá to, že zatím jeho, jediná možnost je Paříž, kde ale ani zdaleka není číslo jedna, kde se teprve bude určovat, po kom půjdou a řeší se Mbappé a tak dále, ty se vůbec neví, že Vlahovič odejde, je to prostě pade na padé, tak až v momentě, kdyby Vlahovič odešel, tak teprve v ten moment by měli o Lukaka zájem, nebo respektive by byli schopni jeho přístup financovat. Mm, Takže ta ta ještě tam ještě bude i oprav... od Bayernu, podle mě, nebo ak Bayern získá Kejna, tak podle mě oni se obr obrátí právě na Vlahoviča. Uhum. A jinak Laky tady píše, že Inter nikdy nedal Ofiko ponuku. Uh, to je pravda, oni neposlali jako Ofiko ponuku, ale verbálně byli dohodnutí a jako ve finále United doteďka neposlali Ofiko ponuku na Onanu, ale už je prakticky jasný, že v United skončí, protože jsou jako verbálně dohodnutí a ta Ofiko ponuka už je prostě jenom formalita. To se neposílají na, na, ponuky jako v Fifa. to se prostě vyjednává. Jako třeba Bayern to teďka udělal, že poslal Ofiko ponuku na Kejna, ale jenom, že prostě jak chceš jinak jednat so, s Levým, že on je retard. Jo, ale většinou vyjednávání preběhají právě cez nějakou formu komunikácie a ta ponuka potom len přijde jako oficiální nějaký dokument. Mm -hmm. Už no, formalita prostě, no. Ale není to tak, že posíláš faxy, alebo e-maily každým klubům s ponukami a oni prostě ti odpisují, že ne. No <laughs> tak, jasný, no jasný, jo, to, to je blbost, no. no. To je blbost, no. Tak je to, to je tak na Fife. <laughs> mhm. Mm takže tak. Ažže Lukaku by som povedal, že celkom zaujímavý futbalista, zaujímavý hráč. Uh... <laughs> Já jsem som z toho hotový. Ja som z toho hotový. Bože môj. A môžeme trošku o těch útečníkov sa pobaviť. Uh, máme práve, že taký možno domino efekt, ktorý sa spustí, že Kane Bayern, PS uh, PSG Vláhovič, Juventus Lukaku, Inter, uh -huh. uvidíme koho vezme. Jsem som čítal o Balogunovi, Jo, Balogun, ale má tam být víc variant na Baloguna, se čeká... Uh, na jo, lebo Balogun je na turné a tam musí dát čas. Jo. Takže, ale to tak se, uvidíš to, tak se spustí jedným prestupom a to bude taky ten klasický domino efekt, že prostě všetci tak začnou prestupovat v jeden čas. A ještě se o Moratovi. Já si, já si taky myslím, já si, jo Morata měl stát 20, no. Morata do Interu, hm. Jako těch varianty tam je tam prostě víc. No, je jakože... hrozně, ale začal se vůbec nerozpráva o té dvojici, kterou často zmiňujeme, a to je Kolomuány mm -hmm. a Gonzalo Ramos. Ty vůbec jako kdyby nebyli v hře. No, tak jako ono do těchto týmů ani ve hře jako nejsou. A myslím si, že Bayern není ochotný prostě dát 120 zahráček, který není jako nějak ověřený. No. Víš, že nechtějí prostě vyjebat 120 tak myslíš za A Col Za oba, ať je to Kolomuány nebo Ramos. Myslím si, že ani za jednoho nejsou ochotní dát 120. A u toho Kolomuányho je vůbec otázka, jestli by ho za 120 pustili, ale asi jako jo. Ale tam, tam něco řík, tam co jsem slyšel nějaké vyjádření, takže ho jako nechtějí pustit kvůli mistrovství Evropy. Aha. Že by z ní mohli jako dostat víc až něco ke dvům kilům, tož mi přijde úplně mimo, jako, ale, ale sdíl to Fabricio. No. Aha. Lebo já jsem mal taky, že je 80 kolomuány cenouka. Hmm? No jako za, za mě určitě by to bylo, nebo takhle, za mě by to spíš bylo přes kilo, ale, ale četl jsem někde, nebo viděl jsem, no myslím, že to sdílal Fabricio, protože jako takhle, já, já tam mám i transfer market na Instagramu, že občas se mi to splete, ale z 95% sleduju jako Fabricia a nevím, jestli to teda sdíl přímo on a nebo, nebo ten transfer market, něco takového. A nebo se o tom možná ještě bavili v podcastu, co občas poslouchám atletik, no. mm -hmm. Takže takže tak, no. Hmm, jo, že... jo píše, píše, to tady Smoda, že Frankfurt si myslí, že po euro by mohl mít cenu 140, no, že proto ho nechtějí pustit. To je zase celkom dobré a stále tam je iba jeden rok, nezabudujeme na to. No jasně, no. že prostě oni nemají důvod ho vlastně jako prodávat vůbec. Takže... Kámo, zajímavé, jako se ten hráč hypol tým, že vlastně nedal gol Martinezovi. <laughs> jako jo, no. Ako on, já ja nevím, že byl zlý na těch majstrovstvách Evropy, on tam něco odohral, alebo tak. Mm. A i v tom Frankfurtě má dobré čísla. Mm -hmm. Ale já, ja, možná ja možno teď fakt blbost, ale povím to, ako to vnímám já. Ja. Mm. že ten týpek normálně, <laughs> ja fakt toto to bude blbost, co povím, ale že minimálně 20 jeho cenovky tvorí to, ako sa volá. <laughs> Proč myslíš, jak se volá? Já ja nevím, prostě. Kolomuany zní dobře. Je na kámo, úplně. Ne... Kámo, já jako... ja vím, ale prostě, kámo, ten hráč v životě nemůže tak ani 80. No jasně, že ne, ale určitě to nejkul tomu, jak se jmenuje, ty vole. Kámo, Kolomuany je prostě totální svek jméno. Kámo, nevím, to jméno je v pohodě, ale určitě to nemá žádný vlpného cenu. Má, stoprocentně. Kámo, Kolomuany je svek prostě. Ty špičo. No. <laughs> já jsem upozřejmě, že to bude blbost, ale je to pravda. Jo. <laughs> no a... Jako velká věc. <laughs> velká věc, No a podle mě to má styl. Jako styl má určitě, frajer. Kámo, má to styl kolomovaný. Jo, jak ty jo. <laughs> <laughs> to si no. čekal, že povím, čo? Ne, já jsem čekal všechno, ale tohle ne, no. <laughs> no jdeme na další tému. Preč odměn a čísel a všetkého A máme tu klasický náš Saudi podcast zahrána nějaká saudsko-arabská hudba teraz. No a ideme na, na to Máme tu do správ zo Saudské Arábie Můžeme asi už povedať, že 5. nejlepší ligy na světě Takýmto <laughs> no, tempom jako to minimálně Takýmto <laughs> tempom určitě <laughs> Máš už nějaký Oblíbený saudsko-arabský tým? Ty vole, Al Sržio jo? Roncek Roncek? No jasný, mm. to je jako... Mně to je asi jedno, kdo bude v těch ostatních, ale vždycky budu fandit jako Beronskovi, že jo. Mně mm -hmm. právě Al Hilal přijde jako brutálně nesympatický. A proč? Já nevím, já takou... si tu moc, kdo, kdo kde je v těch týmech, takže jako... Al Hilal, Al -Hilal, Al -Hilal není to je vlastně Ruben Neveš. A není tam Firmino? Al Hilal? Nie, Nebo to tam... je Al Ahli. Aha, no já si to pletu, ty vole, kde Al Hilal jsou ty modrý, kde je Neveš a Savič. Aha, ok. A myslím, že chytá Mendy tam som si jistý. A oni jsou mi hrozně nesympatický, kámo. Ale že hrozně. Ok, ok. Nevím, prečo takéto logo mají divné, nevím, modrá farba, ne, nepasuje mi to. Mně sa hrozně páči, kámo, tým, který ještě nikoho vlastně nekoupil, ani si nekúpi. Oni se volají, že vehda. A proč prostě ti páčí za kvůli Kámo, věcí. oni mají strašně zaujímavé logo. To je prostě horiaci morský koník, kámo. To je geniálne. <laughs> Takže jim budeš fandit kvůli logo. Jestli tak nějak začít musíš, tak ako si začal A jsou, keď... jsou taky pod těma a, a nie, Ne, jsou, nie oni jsou úplně chudobní, kámo. Kámo, tak... Ale, Ale mají zajímavé, da... no pozrite si schválně logo Alvehdy. To je horiací morský koník. To je nádherné. Fakt Alvehda. <laughs> Kruku. A čo, no čo to je, kámo? Jo, pěkný. Kámo, horiací morský koník, vlastně, musíš si nějak vybrať. No, kámo, pěkný. to je dokonalé, pozřejte, jak to tam poslali. Ten Matuš Prej, to je drakné koník, ty vole. <laughs> kámo, to je morský koník, kámo. To je dokonalý morský koník, který horí. Vlastně. Záměr Alvekda, A právě Alvekda je ten tým, který má toho brankára s takými tými cool vlasmi, víš. Jakýho? O čo? O, ako? O čo? Bo Ne, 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 kámo, s tým afrom, čo Ronaldo mu dal tři góly, věš, Taký ten, čo tam robil nějakého umelca nebo něco také v té South Arabii. No, To vůbec nevím, že jo. <laughs> vůbec nevíš, ještě to na jednom podcastě rozobrali, že? Já vím, já si pamatuju, že jsme to rozebírali, ale absolutně nevím, jak vypadá. Je, taky prostě, taky prostě málo také fůzky a, <laughs> a prostě velké, velké afro. Tak, pozdravujem. Je, tak jasný důvod, prostě já mám Al Wechdu to jsou moji kluci, prostě. Yes, ty važávám na sebe, ty Prostě ty fajnši, bohatý prostě. Umelým klubom, kámo, ale vekda si to vybojovali. No, pojďme, prosím, radši ty představit. <laughs> <laughs> Nic pěkný, ale bych šel dál a roznal, bude mi dost. <laughs> Musím si to otvoriť. Ok, no takže jdeme na South podcast. Riyad Mahrez požádal, aby hmm. mohl vlastně vyjednávat s Al Ahly, který, který o něho stojí, chce ho koupit. S tým, že vlastně tam může mít ještě více odchodů v Manchester City. Uh, Kyle Walker by mohl to ne do Saudské Arábie, ale do Bayernu. Tak pojďme uh -huh. najprv na toho Mahreza. Co na to vravíš? Lebo stále šance, že odíde vlastně ještě aj Bernardo. Odjížděl no by i Mahrez. Asi Právě vedaní. proto já ja si myslím, že jako určitě neodejde no Bernardo, pokud odejde Mares. Že odejde jeden Mhm, mm Já jsem naprosto přesvědčený, že odejde jeden. Podle mě odejde Mahrez. Já taky, já, no právě proto jsem se chtěl sejít, že nepůjde Bernardo do Barcy, že jo, easy money. <laughs> mhm. Mm se to Takže... těží to, právě, lebo pro to Guardiola nedovolí, aby oddyšli oba. No určitě ne, a hlavně těch odchodů by tam bylo už hrozně moc, že jo. Ale za na druhé straně. Mm -hmm. jako už jsme tak očekávali, že Bernardovi to v úvozovkách slíbili, že by mohl odjíst. To jo, kámo, Nežek, tak ale prostě to te, teď tom, že... si představ, že ti přijde 70 za, za maréze. Tak oni tam dali, myslím, 40 nebo 30. No jasně, ale ve finále skončíš podle nějakých 60 třeba i klidně. 60, já bych som za 60 maréze pustil, to jsme rozhovali v tom podcastu. Já taky určitě, určitě. No, musíš A možná pustit, i víc teoreticky. Ale docela mě překvapuje, že ty arabský kluby, když jako někoho kupujou, takže vlastně za málo, že těm klubům jak kdyby nechtěli no. dávat peníze. My jsme to rozoberali s Johnem v našem podcaste, No že prostě jako Mitrovic za 30, on má 29 roků, představ si, no. že by přišla Chelsea a chtěla Mitroviča. Kámo, no, te... 50 alebo 60 by okamžitě chceli. Okamžitě. No, Kamo za 30 bych okamžitě chtěl Mitroviče do United. Okamžitě. Přineste no, ho hned. Chci ho za každou cenu, za 30 milionů. Let's fucking Kamu go. každý ho by tam. ho chtěl. No jasně. Brozovic za 18. To úplně. Kámo, vem si, že jeho koupili za 18 a dali mu plat 33 milionů ročně. <laughs> to, to, je jako, že, to je úplný výsměch, že jo. Teď jako jeho, teď on dostal skoro jako za cena, za kolik ho koupili, s dlouhodobým kontaktem, tak jeho plat, roční plat byl skoro dvojnásobný. Teď to je úplný výsměch, že jo. Jasné. To, no, to, je... to, to, to prostě nefunguje. Kámo, oni, Henderson má ročný kontrakt, oni chcou ho za darmo, píše sigi. Jo. Tak jak prostě, on má roční kontrakt, tak daj za něho aspoň 10 milionů do prdele, však. jo. A no jasný, a Fabinho, ten už vyprá ale hodně blízko. Jo, je postupně s tými saudami, takže tam jsem se chcel dostať. Ale jako vravíš, že prostě ty částky, co dávají, tak to nejsou nějak horibilné. Já se čudujem, keď Brozovic si dokázal vyjednat, kolko to nakonec vyjednal, 50 milionů, nebo 60? 33 milionů ročně, celkem to bylo 100 milionů za 3 roky. Ano, 100 milionů za 3 roky, tak keď on si dokáže toto vyjednať, mm -hmm. tak ty vole, jaké by som ten, nevím, ten vyjednávač, nebo ten, co prostě uzatvára ty zmluvy a obchoduje, tak já si těž mm tam -hmm. těž pýtám nezmyselné peníze, keď no oni tak nezmyselné platy hráčům, tak dají nezmyselné platy klubom. Já si myslím, že tam musí být něco shady, že to oni musí dávat něco stranou. Nějaké pozemky, domy. Jo. Já si to podle mě není možný, aby přeci ty hráče prodávali takhle po cenu. Jakože jediný, kdo šel za dobrou cenu, tak byl Ruben Neveš. Ten šel fakt to bylo tako, mh, to, bylo to byla dobrá cena, myslím. Jo, to byla jakože taková, že OK, do Soudské rábe, jako chápu, že za takovouhle cenu by ho reálně pustili i v Evropě. Jo. Ale... Spekuloval jsem jakože... se že... cena v souvislosti s Barcelonou. No, ale víš, jakože vlastně i... A ty hráči Chelsea ještě OK, sice za mě všichni úplně pod cenou, A to byl Deadwood. Ale tak, no. Ale byl to jako Deadwood, který jeho se prostě chtěli jako zbavit. Ale víš, vidíme, že i prostě ten Pulisic prostě šel za 25 a uh, Loftus za 20, že jo, s bonusama teda, jakoby. Uh -huh. Víš, že jakoby... A potom si veme, že Mendy ti odešel za 16. Uh -huh. Jako... Víš, jakože, víš, že Mendy tjvá, tady byl jeden z nejlepších golmanů a Loftus byl z posledních pěti nebo čtyři roky zraněný, že jo? To je, jako, víš, že ty ceny podle mě, a to, to jako po AC Milan, který jsou, jako, ty nemají prostě prachy, že jo? Mají sotva mm. na nájem. A, a, koupili ho za 20, že jo? Yeah, no. Nebo půjšíče pak za 25, takže to je, to je jako crazy, no. To je jako hodně crazy. A jako já vím, že Mendy Smolda píše, že Mendy byl poslední rok a půl hrozný šit, jako to já s tím jako naprosto souhlasím, že jako nebyl vůbec dobrý, ale i tak mi ta cena přišla jako, že 16 je prostě, kamo za 16 věřím tomu, že nějaký tým v Premier League byl 100 pro chtěl, že jo? Víš, že kdyby přišel, kdyby tady přišly týmy prostě, co, co jsou o, v polovině tabulky, tak mi neříkej, že by za ní ty prachy nedali, jako 100 projedali, no. Jako, mně za Zmendy jako nepríjde nějaký jako průser. Kulibaly mi príjde právě, že cena vysoká. Šel za kolik Kulibaly? Za 25 šel Kulibaly. No to není kámo vysoký vůbec. Ale tam... už za 30 kámo. Ok, okej okay, no. Ale on tam měl roční kontrakt v té Nápoli nebo ne? Mám pocit. No ano, ale jakože za mě kulibali jako cena... Ale asi jo, okay, To by bylo těžké okay. v Evropě. ale ty Mitrovičovia... a Jo to je crazy no. Savičovia, kámo Savič? Jako za 40? Za 40? Ješel. Kámo, co to je ty vole? Kámo, kdyby přišel United, pýtají 80. A je mi jedno, no, či, či má roční kontrakt, ale já roční. 80. Kámo, 80. Úplně. To jako 40 mě přijde jako úplnej, úplnej nesmysl. No. Skandál. A ten týpek ještě pově, že před třemi roky odmětli 140 milionů ponuku ACčka. No určitě. Verím tomu. A jo, ale tak kámo, ty Italové jsou mimo, tam úplně prostě vždycky melou něco, to jsou blázni, to je prostě Laporta a Italové, že jo. <laughs> to je jako... Ako fakt ty ceny jsou hrozné, no. Jako fakt 40 za Mahreza, Však, jako chutí do prdele, alebo 30 kvíli 60, 70. Říkám, že keď, keď můžu naťahovat Akože keď možná je také luxusné platy hráčom, tak platit hmm. také peníze tým klubom. Já hlavně nechápu, proč ty kluby je nechtějí natáhnout. No právě, To, to, to mě... nedotím jako, Já nevěřím tomu, že, že to je legál. To, a jestli jo, tak jsou ty v tom klubu prostě hloupí lidi. Protože nemůže být přece legální, ne, tohle. Nebo jakože přece nemůžou si říct, že kámo, prostě, víš, když za toho přijde Manchester United, automaticky si dáváš 20-30 milionů navíc. Automaticky. Protože víš, že jsou idioti a koupí každý blbce, který jako má hezký vlasy. A... Pozdravujeme Antoniho. Jo. A... Teď si vem, že když u ty si dáváš takovýhle a víš, že mají prachy, tak u soudu by se něho dává přece dvojnásobný ten nástřel, protože víš, že oni mají úplně prachy jako prace. No, žádná fina tak, fair play. No, jasně, já bych prodával hráček, si to úplně nastřelím u, u, těch Saudů prostě. A to určitě jes? bych je neprodával pod cenou. Za jako, prostě nemůžu je prodávat za cenu, za kterou by v Evropě neprodali. To je přece úplný skandál, že jo? Souhlasím. Souhlasím. Ako, i je taká ještě věc, že vraj to oni zaplatí v jedné splátke s tím, že například uh, ostatní by si to rozložili na tři splátky, alebo tak, ale mm -hmm ale stejně mi to prýjde, jako jakože prodat Savice za 40 nebo dávat za Mitra 30, že prostě daj za Mitra 60, 50 aspoň. No, kámo, hlavně Mitrovič, jak oni ho chtějí nahradit, co je 30 milionů v Premier League, kdy Solanke šel za 20, ty vole. No, no, Před no právě. Před kolika lety. Kámo, co je 30? Dmitrovič je záruka gólu. Takovýho borce nemůžeš pustit v Premier League za 30 milionů euro. To je úplný výsměch. To je naprostý výsměch. Jako. Jeho pustit za 30 je za mě naprostý výsměch. Když to je záruka gólu, ten borec každý rok několik let v řadě dává góly v malých týmech. Sype to, jemu to jedno, všude dává góly. A ty si tu záruku gólu pustíš za 30, když jako za 30 žádný útočník, který má takový čísla jako Mitrovič, nemáš ho šanci koupit za 30 milionů do Premier League. Nemá šanci prostě. Veď Mitrovič, kdyby nemal ten ban minulou sezónu, tak ty vole, jako stráli gólou. Hmm. Nevím, na jakom čísle skončil teraz, ale měl možno 27 zápasů dohraných a měl velmi pěkné čísla. A to hrál hmm. za Fulhem. A potom a klíčovým hráčom 30 právě. milionů ta je jako za mě úplně blázen a, Kamel třeba píše, že co když je nějaká regulace o to, je, že musíš hráče prodat za reálnou hodnotu, ale mě právě jde o to, že oni ho prodávají za míň, protože já nevěřím tomu, že by přišel jakýkoliv klub v Premier League, prostě ať je to United, Chelsea, Liverpool, kdokoliv, a chtěli Mitroviče, konkrétně United a Chelsea by se brutálně hodil ten borec, a v životě by ho neprodali za 30 milionů. V životě. Tomu, to je extrémně pod cenou. To je ex... za, mě, za mě jako má dvojnásobnou hodnotu prostě. Jako pod 50 prodat mitra je za mě jako úplný skandál. Tak ale zase má, zase má 29, hej? Hmm ale to je úplná píčovina, Kamil, co říkáš, jakože nějaký, že UEFA určuje cenu, tak kámo, to by, vole, museli United úplně zrušit, vole, za to, že koupili Antonyho za 100, i ten Boris dal pět gólů za tři roky, ty vole, a koupili ho za 100, tak jako v UEFA žádnou cenu neurčuje, je to je úplný nesmysl, že jo. Tak tam jde o to vlastně, že že jako Artura Pjaniče, že to nadhodnotili a tak dále. No ale? jasně, ale, ale určitě nemůžeš tady u Mitoviče, který dlouhodobě dává goly, řešit, řešit. řešit za jako mě hlavně sávit za 40 let. A no, za, mě, o, za mě oboje, no. No, vlastně no. Jinak se ptá, Gio, ty má dobrou otázku, musí kluby platit daň z přestupu? To je otázka, na kterou nemám odpověď a nevím to, ale jestli to někdo bude vidět třeba ať už teďka na Discordu, anebo v komentářích. No a proč se na to ptáš, Gio, vlastně? To mě i taky zajímalo, že jakou to má souvislost s tím, co řešíme právě. Za mě jako určitě. Však to je prostě... Proč ne? ještě vlastně on se normálně odpisuje ten hráč z účtovníctva, podle mě ano. Nikdy jsem to neštudoval nechutoval po pravdě, ani jsem to ale No napiš jakoby chápu otázku, ale napiš prosím tě do toho chatu, co je výhoda pro kluby pro prodávající kluby, nebo jaký vliv to má na ty prodávající kluby, protože to teoreticky může být ta odpověď jakoby. Mm -hmm. Jako píše, vím, píše tam že tam že... V Arabii nie jsou ty dáně, tak oni tam to mají v čistom ty, ty platy. Mm -hmm. oni skoro, no. mm -hmm. Ej, jako, to, že to, Gio to tam jasné. píše, že, že možná ani z toho přestupu ty kluby nemusí nic odvádět, ale nemusí to spíš odvádět ve krajině, v jaký jsou ty kluby? No, právě. To podle mě musí odvádět prostě v Anglii, takže když na, jako dostaneš prachy do Anglie, tak je musíš odvíz v Anglii, podle mě. Ale je to možná dobrá uvaha, která by jako už dávala smysl, no. Jo, jo, jako ne, dobrá otázka, dobrá otázka, já jako taky na to neznám odpověď, ale třeba se najde někdo na YouTube, kdo na to bude koukat a bude znát odpověď, protože to by reálně to mohlo vysvětlit, no, že pokud, pokud za 30 a je tam nějaká daň, já nevím, kolik je daň v Anglii, 50%, tak kdyby ta cena reálně byla 60, tak, no, tak proč že... by to má platit Fulham? Prosím? Proč by to mal, proč by mal platit Fulham daň? Za co by platil daň? No za to, že protože... dostali ty peníze, ne? No, ale prostě daň platí ten, jo, aha, co kupuje. aha, daně platí kupující. vám hm? nevím, já se v tomhle vůbec nevyznám, takže do toho jako chodit nechci, ale je to minimálně nějaká teorie, kterou nám třeba někdo vysvětlí v komentářích. Někdo, kdo se v tom víc vyzná. Hmm. Jako survolzné daň, já nevím, jak to funguje na fotbalistu, že jako jsou vnímané, ale myslím, že máš... Když máš byt, jo, kupíš ale... byt a do pěti let ho predáš, tak platíš dan zo zisku. Nevím, uh -huh. či existuje dan zo zisku prehráčů. Já, já prostě nevím, to je jsem ja, nevažoval. Jako Dan, teda Kamil tady i píše, že že daň platí Arábie sebe, takže že to nemá žádný vliv. No, asím. Takže by to nemělo mít jako žádný vliv na, na ty prodeje. Nevím, jako mě to, mě to přijde fakt zvláštní ty ceny, prostě, no. Mně Pojďme no. ale ještě, abychom to všechno stihli. Uh... Al Nasser teda dokončuje seka to už sme rozoberali častejšie, pripojí sa teda k Al Nasser, ale ešte stále to nie je teda oficiálne, ale už sa na tom pracuje, už sa to dokončuje. To je vlastne tým, kde je Ronaldo, Marcelo Brozovič, alebo Taliska. Uh, Sevilla predala uh, Karima Rekika, to je vlastne bývalý hráč City, ak sa nemili, neviem, či dokonca je odchovanec. Ten sa má pripojiť k Al Etifaku, to je vlastne tým Stevena Gerarda, kde má ísť aj Jordan Henderson. No a Son ďalej povedal, že do Saudské Arábie nepůjde, že ak by tam chcel ísť, už by tam dávno bol, protože vieme, že Sony dostal ponuku. No a posledná zpráva zo Saudské Arábie hovorí o tom, že Al Itihad je velmi blízko k tomu, aby tam přišel Fabinho, dokonce Fabinho neocestoval na turné, takže čo to znamená? Znamená to to, že v priebehu jedného roka Liverpool Prevrátit celou zálohu. Protože odišel Fabinho, dost možno odíde Henderson, odišel Milner, Chamberlain, Naby Keita a ještě někdo. Mm, a řeší se i ten Tiago jako do té Saudské Arábie. Tiago se řeší, výborné. A ještě? Carvalho na hostování do Lipska. Ofenzivnější hráč, možno hrát na krídle, ale může hrát i desiatku. Mm -hmm. Čiže během jedného roka Liverpool přijde o celou zálohu no, vlast, ale, no, spíš přijde, spíš vymění to, co potřebovali vyměnit. No, jakože za mě to dává až jako tolko? smysl. já ja osobně bych som nepustil a i v Hendersna i Fabíňa. No, já já taky ne. Hendersona nepustil. No, tak já obráceně, abych právě nepustil Fabíňa teda. Vážně? Tak já bych určitě radši pustil Hendersona. Jako, já, jak bude... že Henderson tam dá jako zkušenost, angličan, chápeš. Fabíňo no, jasně, ale zároveň je o čtyři roky pol. starší, že jo? No je, ale prostě tak, že tak to prostě přijde přirozeně opustit ten klub, dá mu všechno, Fabinho mi nepřijde, že by prostě teraz on jako a ta záloha sama, a prostě že on odjede třeba Fabiño jako doskřičovej jakoby. Čo já vím, poslední roka pohrá fak těžku jako, Ne to jo, ale jako nemají za něj náhradu. Momentálně je Fabinho hrať hrát základní sestavy. Zatímco Henderson žádný případ není hrát základní sestavě momentálně. Samozřejmě, No, říká, ale možná šestka, víš. Může, může, no, jakože jasně, že může. Ale za mě je teda Fabinho jako mnohem důležitější, no. Takže... nám nám vysvětlil tady... daňovou technologii? No. no, tak, tak to přečteš to? Uh -huh. Na všechny domáce futbalové transfery se skutečně pripočítává štandardná 20% na DPH. No, pro transfery mezi krajinami to neplatí. Ak by teda například Liverpool mohl koupit hráče zo Southamptonu, musel by okrem přestupové částky zaplatit 20% DPH. To by se však nevyžadovalo, ak by uh, koupili hráče z Německa. Mm -hmm. hmm, jo, no, tak to, to znamená, že asi ta tvrzení je asi mimo teda. Mm -hmm. Jo. No, pojďme k Fabíňovi, že ty radši je Jo, jako určitě, jakože za mě oni musí teďka sehnat Česku, jako kluci tam píšou samozřejmě Bajčetič, ale Bajčetič nebude volba číslo jedna. Dávalo by smysl jít do sezóny s dvojkou Fabinho Bajčetič. Na mě dává velký smysl. Jasně, bavíme se o Láviovi a by mě zajímalo, nevím, já můžu se plíst, ale nemyslím si, že Lávia by zvládl tu roli prostě šestky v Liverpoolu, kde tam ještě potřebuje zaskakovat i za Arnolda a tak. Nevím, jako možná, jo. Mo možná, jo, ale myslím si, že by tam měl být někdo, kdo je defenzivně jako lepší. A i fyzicky jako silnější, no. Takže. Takže jako, nevím, já osobně bych si teda nechal radši, radši Fabíňa, no. Uh -huh. a, ne a nešahal bych jako by do toho, protože víš, záloha může být, pokud odejde Henderson, tak záloha se nijak nezmění. Henderson je prostě člen širšího kádru a... A tam jako na to nebude mít velký vliv. Jako samozřejmě. Je to kapitán, je to důležitý člen kabiny, to je jednoznačně, ale nemyslím si, že by to mělo velký vliv na, na základ, protože uh, přišel tam uh, Soboslaj a, a McClister, Takže už máš jako hráče, který jako tam budou v základu s velkou pravděpodobností a, a bude se řešit jenom, uh, jenom ta šestka. Mm -hmm. Takže. Takže, ale takhle, Hendo na 99% odejde taky. Já s tím jako počítám. Tam jediný problém je, že Saudi ho chtějí zadarmo a Liverpool za ní chce prachy. Za Henda. Hmm. To ale myslím, je že fakt problém? je taky jako dobré prerobeně, že prerobíš fakt celou zálohu. No to je fakt komplet, celá záloha. Hele, já, já jak říkám, já úplně jazda jako tak, já bych o, jsem si je... tam nikoho nechal z těch hráčů. No, to já přesně říkám, já bych si nechal Fabína. na druhou stranu Henda bych si to pro prodal, protože dejme tomu, že za Henda dostanou třeba, nevím, i kdyby 10-15, tak je to pro Liverpool jako 10. fajn peníze, který jako můžou investovat někam dál. A zároveň Liverpool neumí prodávat a potřebuje nutně dobře prodat, protože oni maj, jsou naprosto tragický. Oni si prostě ty hráče nechají doběhnout smlouvu, všichni prodávají zadarmo, nebo pouští zadarmo. Mm -hmm. Takže oni prostě nutně potřebují dobře prodat. A nebo ne dobře prodat, ale aspoň i tyhle malé částky, ale potřebují to udělat u, u víc samozřejmě hráčů, ale aspoň začít s tím, že jakoby něco něco vydělají i z těch protože my jsme řešili ten Netspend a neměli ho zase tak daleko od city prostě a to tady si ty Ale to tomu, to prostě slabo predávají. No ale tak to je součást prostě ty Víš že prostě přestupy nejsou jenom o tom koho koupíš a za kolik. Přestupy a odchody jsou součást, takže Netspend je za mě jakoby nejvíc vypovídají. Ako, do, prostě, jo, no. ako dobře obchoduješ vůbec. Jo, přesně tak, jako dobře obchoduješ celkově, nejenom jak dobře jako nakupuješ. Takže, takže Liverpool prostě potřebuje jako dobře prodávat, takže Hendo dává mega smysl. Zároveň chápu, proč ho nechtějí pustit zadarmo, tak jako to nemá nemá žádnou Proč by to robili, že nejsou přesně, sucharita? Přesně. O, to jedině z úcty k Hendovi za to, že tam dlouho hraje a dostal jako životní nabídku obrovský prachy, ale myslím si, že i oni moc dobře ví, že, že ty arabové klidně dají těch deset míčů za něj. No. Takže... Mali bych cít. No, asi si myslím, jako, že jo, no, takže... Takže, ale jako já k tomu mám ještě jednu věc. No. Tak jako za mě Fabinho je další velký přestup, jako, že to je prostě hráč základní sestavy Liverpoolu, který mají do Arábie. to jako není nikdo, kdo je jako starý a kdo jako má končit kariéru. A starý, prostě... no, tak starý je. No. Najmladší je. No jako já vím, že není jako v nějakým uh, jako hypeu teďka nebo topu, ale to prostě, to ale, ale, ale pořád je to hráč, který kdyby šel do většiny. A za má vlastně jíst? Um, to se tam Nebej nikde jsem to nikdy nepři... ne našel, tu Taky ne, účastku. taky nikde jsem neviděl tu cenu, no. Sigi píše za 40? Ale nevím, či to myslel právě na, na, na Nebo jsem fakt za Fabíňa cenu nenašel. Ale... Jo. Jaký 40 pace by si mohli za něho opýtat, ne? Určitě, já si myslím, že 40 je takový to jako nejmenší, že to bude třeba 40 plus bonusy, si myslím, no. Ale například já za takovou částku bych si ho predal kam, já bych měl. Ty píčo, 20 za henda se tam píše. A já jsem teda tu částku nikde neviděl, jo? Ani. Já nevím, od, odkud má Sigi jako samozřejmě ty informace, to je dost důležitý, protože na internetu je spoustu bulvárních zdrojů. A my se k ním samozřejmě, nebo já se k ním minimálně určitě nedostanu, protože já sledu prostě jenom toho Fabricia, takže jako většinou, když už tu částku vytáhnu, tak to, tak to je ničím jako podložený. Tady samozřejmě nevíme, čím je to podložení ale čistě teoreticky, kdyby dostali 20 za henda, tak je to absolutní masakr. To je jako vlastně. fantazie. Za mě já, 40 že... za Fabinia, nebo 500 za je těž dobrý peněz. Je to něco, na čím bych jako už přemýšlel, jako že bych Určitě. ho jako prodal, no. Hmm. Ale já osobně bych si ho stejně prostě nechal, já bych nechtěl totiž vyměnit úplně všechny, no. No vám že ani já. A, a, a další věc, Kamil, tady píše, že třeba Fábíně by chtěl za 40 do Barcelony. Mm -hmm. Jako takhle, když to berem já upřímně, kdyby jsme neměli Casemira, tak já za 40 bych taky chtěl Fabíňa do United. A je po těchto po sezónách, čo má? No fakt slabé, z jeho strany. Jako, jako vím, ale kámo, 40 prostě není hodně. Že veril bys si, že prostě se dá mm. nějak opět dohromady. Jo. Jako za 40, ty vole, asi jo. Ach, asi jo, no. To není strašná suma, no. Ale zase si představit, že by ho za 40 předali někde do Barcelony, těž tomu neverím. Hmm. No určitě no, ne, kámo, taky si myslím, že jako ne, no. Mm. Můžeme asi jít na poslednou tému a to je vlastně velký výpredaj v Juventuse okrem hráčov ako Quadrado a tak ďalej odchádza Arturo Melo na hostování do uh, Fiorentiny do roku 2024. Je tam moje opcia. A okrem neho skončil napríklad aj Bonucci, áno. Takže no. zotočne obrovský velký výpredaj v Juventus, odkedy tam prišiel vlastne ten nový športový đạiiteľ juntoli, tak sa tam fakt dejú veci. A já osobně čakám, že Pogba ide. No a myslíš tohle léto? Jo. Tak pojďme do sázky. <laughs> Nejdem do sázky. Kámo! Nejdem. Tak, proč ne? ne tak nejde, myslí, tak si to že odejde takticky. nebo ne? Je ja to udělo být takticky. Já jak ty prostě, já chcem vyhrát další stávku. Kámo. Tak, tak si to nemyslíš, že vyhraje teda. Teda, že odejde. Myslím tak si, si nemyslíš, že, že odejde. Tak na 52%. Kámo. Čo ale nie je na to, abych jsem šel do stávky. Kámo, ty jsi hrozný politik, to není možný. jo. Já jsem rád, že to nahráváme. <laughs> to, to, je, jediný, jediný moje štěstí. Proč? No, aspoň to lidi slyší. No, však já se za to nehambím. Mm. Tak, víš, jsem si padal, že jako, no, verím tomu, ale nepovím do stávky. Takže tomu nevěříš. Musíš na jistotu, chápeš? Ty těž tam vymýšlíš, že no, ale když budu mít pravdu, tak, ty získ získám 3 body a také, víš. No, ty vole, hele, myslím, že můžeme dát velmi rychlou anketu, kdo si ve stávkách víc vymýšlí, jsem si naprosto jistý, že jako si vymýšlíš ty na miliardu procent. Když můžeme dát anketu, já jsem si jako velmi jistý. tak, tak, hovoriš, tak? Napr naprosto. Tak čo na ten velký výprat v Juventuse? Celkom tam zmeny, jo, jo, se tam dějí změny, ne? Jo, jo, ale dá... Odchod Vlahoviča, příchod Kesího. Mně mm -hmm. to jako dává smysl, že pouštějí tyhle starší hráče s, s velkýma platama, uh, že prostě tam možná chtějí nastolit úplně jinou politiku, že odchází fakt hodně starších hráčů a i hráči, kteří jako relativně by na to možná mohli mít. Tak vidíme, že kuadrádo vlastně. Je, no a kuadrádo jako šel do interu. že? No to je Jakože ví, že jako. Uh, neříkám, jako, že je to nějaký klíčový hráč, ale jako by Finteru na, s velkou pravděpodobností jako podepíše. A, ale dává mi to smysl, je to z velké části, že já věřím tomu týpkovi z Neapole, že jestli udělal něco z Neapolí, tak může udělat něco i s Juventusem. A nedivil bych se, kdybych chtěl stavět jako na mladších hráčích. No. Na druhou stranu pak už by mi nedávalo se smysl ten Lukaku prostě. No. Mm -hmm. Jakože oh, jako, jedině kiesu. možná... Prosím? Je to možné, že je Kiesa. No, je Vláhovič. to. Mm -hmm. No, to už by bylo. To už je jako... také zvláštně, Jo, to už mi přijde určitě. No, Minimálně ten kiesa. a i Vlahovič by mi přišel zvláštní. Nebo no, takhle. Vlahovič za raketu by mi nepřišel zvláštní. Kdyby prostě ví, že přistala na mítka jo. že 90 milionů, tak chápu jídeš. prostě. To je jasný. Ale, ale jako Vlahovič pod 70 by mi přišel hodně zvláštní. No, jako mm -hmm. pouštět ho. Zbytečný, není k tomu důvod, podle mě. Souhlasím. Takže. Takže uvidíme, no, jakože mně to přijde sympatický z toho důvodu, že, obecně jako sympatický, mně to přijde z toho důvodu, že konečně se tam dějou nějaký změny a že je vidět revoluce. Mm, že trošku ten deadwood začíná odcházet, aspoň začal. Přesně tak, přesně tak. Otázka, přesně či tak. nějaký deadwood mě přijde další. To je velká otázka, no. To je velká otázka, Alexis Sanchez například a podobně. Jo, přesně tak, někdo prostě do budoucna. Ronaldo nechcem, no, tak jdeme yeah, do budoucna. Alexis Sanchez. <laughs> Marseille didaktika. <laughs> no, Francouzi budou by... vždycky napřed. <laughs> to byla YouTubeová část našeho podcastu, no a my jdeme pokračovat dále na Hero Hero. Témami, které jsem změnil v úvodě, máme tam Rashforda, PSG, Donarumu, Xavio Simonca, Harryho Kanea, M Mandyho, kterého už začal trošku luký mm. uh, Jenom tu mám... pos, Poslední věc, jenom ať uh, dokončíme jakoby ten YouTube, tak ještě Zdenda tady uh, psal, že Al Hilal dával třetí ponuku, jenom abychom, jsme, že jsme hodně mluvili o tom Mitrovi, tak jenom abychom to tady uvedli. Jak říkám, není to potvrzený zdroj, ale je to, uh, Zdenda tady posílal, že je to od nějakého se jmenuje uh, Jacobs Ben, um, upřímně jako ho neznám, ale sdílel tam, že by teďka měl Al Hill poslat třetí ponuku za 40 milionů euro na Mitroviče, že ty předchozí nebyly přijmutí těch 30. No, to, je, je jako pěkné, 40 to už si pož... 40 už bych si řekl, furt je za mě to, mě málo. V 30 je totální výsměch. 30 je totální výsměch, 40 je takový, že tyhle divím se, že ho pouštíte, protože budete mít velký problém sehnat tyhle čísla za 40, ale jakože jo, už to si to dovedu si vem, říct, jo, jo, už si dovedu říct, že to není jako ojeb, takhle. Fůr mm. to za mě špatné rozhodnutí, ale už to není ojeb. Souhlasím, mm -hmm. Za 40 no. Mitro je fajn. Jo, jo, to jsem chtěl jenom doplnit, že jsme toho Mitra hodně, hodně, tady, hodně mm. tady hrotili. Jo, no a úplně poslední věc, pak už fakt budeme končit. Tak Kamil tady píše, kámo Mitro do Bayernu. Kámo. To je jako, by tam sypal rakety gólů, že jo. Otázka je, jak velký zápasy, ale by tam není sypal hrozný Bayernu. Jako není technicky, ale by si plne smysl gólu tam. Jako. To asi ano. Takže tak. Takže, takže vidíme se takže... na Hero. Hero. Mějte se krásně, připojte se k nám a doražte na Discord, ať můžete s náma tady komunikovat live. Máme to nejradší Discord komunita na Hero. To je velká věc. Os. Tak.